Lidé se dožívají stále vyššího věku. V Česku se od roku 1990 průměrná délka života zvýšila o 7 let. Současně se rodí stále méně dětí. Vlivem toho populace stárne. Před 30 lety byl u nás průměrný věk 34, nyní je to 41 a za 35 let to bude 49 let. Nejpočetnější skupinou budou lidé kolem 70. Ve státním rozpočtu budou chybět peníze na zdravotní péči a důchody. V České republice máme totiž průběžný systém, tedy výdaje jsou vypláceny z vybraných poplatků v daném roce. Před 60 lety připadalo na jednoho seniora 7 lidí v produktivním věku. Vybrané prostředky bohatě stačily na pokrytí důchodových a zdravotních potřeb. Dnes je tento poměr 3:1. Do budoucna to může být pouze jeden pracující na jednoho seniora. Pokračování ve stávajícím systému zvyšuje státní dluh a projeví se v oddalování důchodového věku, snižování důchodů a zvyšování daní. Ekonom Jan Libich detailně zkoumal důsledky stárnutí populace s použitím teoretických modelů i analýzy dat. Jedním z jeho navrhovaných řešení je duhový penzijní návrh, inspirovaný fungujícími systémy ve Švédsku a Austrálii. Každý občan má svůj penzijní účet vedený státem nebo privátním penzijním fondem podle jeho volby. Tyto individuální účty jsou striktně odděleny od veřejných financí. Občané vidí, kolik mají naspořeno a nemusí se obávat o svůj důchod. Mohou se i rozhodnout, jak budou jejich peníze investovány. Sníží se tak nejistota v ekonomice, riziko státního bankrotu i vysoké inflace a podpoří se ekonomický růst. Tím se zvýší prosperita nás všech. Výzkum Jana Libicha proběhl za podpory nadačního fondu Neuro. Podívejte se i na další podporované vědce.